Rozvoj individuální péče o žáky se speciálními potřebami a jejich integrace na malostranské základní škole. Takto komplikovaně zní název projektu, který díky Evropskému sociálnímu fondu a podpoře hlavního města v rámci operačního programu Adaptabilita rozjeli na malostranské základní škole v Praze 1. V rámci toho projektu probíhá několik činností. Základem je vlastně podpora speciálního pedagoga, který si skupinky dětí nebo jednotlivé děti vybírá z hodin a pracuje s nimi individuálně podle pokynů a ve spolupráci samozřejmě s třídním učitelem. Jako speciální pedagog na této škole si vybírám děti ze tříd, které potřebují individuální podporu. To znamená, že si je vybírám z hodin, buď děláme učivo, které se s nimi udělá lépe v malé skupince nebo jednotlivě než ve třídě, anebo se speciálně věnuji nápravě jejich dyslexií, dysgrafií, děláme nápravná cvičení. Díky projektu využívají v malostranské základní škole všechny tyto služby denně a výsledky projektu si pochvalují i rodiče, kteří jsou z viditelného pokroku svých dětí nadšeni. Děti zažijí konečně úspěch, který třeba normálně ve třídě v početné nemají. Dá se taky dopilovat nebo docvičit to, co nestihli v případě nějaké delší nemoci. Dá se dohnat i to, co normálně v tom běžném tempu třídy nemají šanci stihnout, to znamená, že to dobře kvitují rodiče. V rámci projektu pracuje ve škole i školní psycholog, který pomáhá dětem, ale i samotným učitelům. Součástí jsou i další doplňkové programy. Jednak je to doučování, v podstatě v klasickém slova smyslu, potom vlastně tu máme logopedický kroužek. A teď spolu budeme šeptat slovíčka, která už ti jdou poměrně správně vyslovena. Procvičujeme ty hlásky na slovech, která jsou záměrně za sebou tak, aby se jim to správně vyslovovalo. Také zde máme takzvaný D-klub. Na ten jsme velmi pyšní, protože je to vlastně cvičení na balančních pomůckách, které pomáhá dětem s motorickým oslabením procvičovat všechny potřebné dovednosti. Podpora v rámci projektu je určená pouze dětem, které mají ze speciálního pedagogického centra nebo poradny doporučení nebo dokonce diagnózu. I těch je ale na celé škole téměř třetina. V současné době tedy něco přes 80.